Selfiečko, to je pěkné. On je opoziční, proto si dělá selfiečko s paní Šorkou. Hezko, hezko. Dobře. Na veřejné jednání výboru v době covidu, to bylo super vyzískat, to bylo výborný a prostě. Takže nešla dřív paní Šorková. No, nebo abyste se přestoupila zpátky do ODS, to ano. Prostě rozhodnu sám, ale nepotřebuji vás, pane senátor. Já to jenom komentuji. Nebyl to můj nápad, napadlo to Rosťu Korbela. Uvědomili jsme si, že bychom vlastně měli poděkovat za práci také dlouholetému starostovi Petru Jirabovi, který nás také brzo opustí. Zastupitelstvu. Takže bych tímto poděkoval za jeho dlouholetou práci pro Prahu 11. Bravo, bravo, bravo. Výborně. Dobře. To byl starosta. A v této chvíli předávám řízení Martinovi Sedeke.